Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. Máme úkol, jsem se tady koukal, že máme přemístit nějakou postavu do oblasti Lyonesy, tak se nám snad zadaří. Tady s Throgem a Wulfrikem. A zde si podáme snad otravné skřety a gobliny. Pokřiveného měsíce. Trošku mě tady vadí tenhle lesní elf. Uvidíme. Co ty vymyslíš, ty parchante jeden? Malej. To se nedozvíme. To se dozvídáme vždycky ve Warhammeru 2. Naše spojenecké síly chaosu útočí. Tady mi to chce zničit, Aldorf. Bude mi to vadit? Nebude mi to vadit? Bude mi to vadit, ale nějak mi to asi úplně... A on chtěl úklad do vraždu. Asi mi to nějak úplně neublíží. Co kdybychom, ale... Ty, on má takový dosah, to je neskutečný. A on je v pochodovi, má tak nic. V pochodovém máme taky dosah. Hele, Aldorf jako má obranu. Ty, Aldorf má dobrou obranu. Co kdybychom tam přesunuli? Pouze z Tyrkara. Tady není ani ta, tady není ani hrad. Tak bychom rozdělili... Styrkaré, prosím, prosím, prosím. Jo, jo, jo. Helejte se. Čekej. Tak. Tak. Teď si zkus zautočit, když mi jde. Máme tam hradby? Nemáme. No, my jako norské hradby nemáme, ale teda aspoň myslím, že oni nemají hradby. Ale tohle je kolik? 15 regimentů plus 12. Sice má 4 draky orla, ale tohle nedáš, kamaráde. Co dáme my, nebo bychom asi mohli dát my, je Karak Asgaras. To bychom mohli dát. Jo, easy peasy. Hele, my dáme praporce rychlost. Komu dáme rychlost? Já bych to dal tobě, kamaráde, ať jsi ještě rychlejší, než seš. Nemá cenu dávat nějaký pěchotě, aby jeden regiment byl rychlejší než ty tři ostatní. Ale tohle to už je lepší. Zbroj, obrana v boji zblízka, vlastnost imunní vůči psychologii. Jestli má cenu zpět zbroje přidávat berserkrům? To je obrana ta. To potřebuji dát těm lancím, kteří budou v té přední linii bojovat a držet jí. Takže takhle. No. Rovnou nebudeme se s tím párat. Je to asi zbytečný se s tím párat. Maroderské vozataje a jezdce. Máme dva jezdce, dva vozataje. Dáme teďka vozataje. Dobře. Kde je říše? Kde je říše? Kde má říše poslední? Počkej, nezničili jsme říši náhodou takhle. Asi jo. Asi jo. Zminula. OK, nic. Planej poplach, říče není. Říče skončila. Co já jsem chtěl? Jo. Poslední sídlo. Super. Kdo je na tom nejlíp teďka z těch všech frakcí, co tady vím, že jsou? Zelenokošci. Lesní elfové, co se síly týče. Podobně jako trpaslíci. Ale... To je tak všechno. Dobře. Ty máš bodík. Ne, ty máš bodík. Co já ti dám, čeče?
Zbroj ti dáme, ať tě nesejmou, anebo odolnost vůči magii, to je zbytečný, tohle bych mohl dát, ne. Útočit bude Wulfric. Mají všichni, mají oba normální postavení? Mají, dobře. Takže pojď sem. Splnili jsme úkol, dostáváme úkol. Je úkolový meč, úkolový meč je to taky, ale úkolový úkol, úkolová bitva. No hele, já ji udělám ale někdy jindy, teď se mi moc s ní nechce to. Tohle dobijeme, tím zničíme Bretonce. 21 tisíc. A to vykradu. Počkáme do příštího kola, já teďka potřebuji prachy trošku zase, hele, tady nějaký hrdina. Genev le Marshal, Marshal. Tak se to určitě vyslovuje. Tak. Jo. Co s tebou, čeče? Tady s tebou verbuju, verboval jsem a už jsem asi doverboval. Protože, já nevím, no, jsem teďka docela v mínusu. Peněz máme sice dost, ale ve výsledku je to tak na nějakých 15 kol, že jo, peníze. Takže zase úplně nevím, jestli to nějak hrotit. Dáme ti vozota je. Meleku, ty chlípíku, ty máš taky bod, no nekecej, dáme ti taky vozota je. Ty máš sice už vůz, ale dáme ti vozota je, tak. Klikneme kolo, uvidíme, co z toho bude. Hele, jsme dostali achievement, krotitel bestií. Co to asi bude? Co pak udělá lesní elf? To je jako fakt? Lesní elf na nás útočí? OK. Mně se to upřímně nechce bojovat. A vyřešit se mi to chce automaticky, protože já nemám rád ty souboje proti lesním elfům. Nemám rád ty jejich lučišníky, proti kterým za stolik tady toho nemáme. A já se chci pohnout už s tou hrou, tak ale kdyby náhodou. No, tohle nepotřebujeme, tak si dáme tohle. Pošetilý to útok Oriona. Jo, tady má ještě Duta. OK, Vlade, co ty chceš, kamaráde? Mírovou smlouvu. No hele, přitlač, 5000 je málo. Přitlač, nebo tam pošlu chaos. Vák, jasně, dobře, tak. To všechno by bylo. Tohle to jsme dobili, teda. Tak. Mi neříkej, že obsadili zase nějaký sídlo, ty bou. Neobsadili, ale mají hrdinu někde, takže můžou obsadit sídlo v podstatě. Počkej, ty achievementy. Správce královské, mějí 25 magických zbraní nebo součástí zbroje, OK. Pošleme tebe sem. Zabijem je. A... OK. To je konec, jak to, že to je konec? On je to konec? What the hell? Já myslím, že tam ještě jsou další věci. A oni tam nejsou. Počkej, to je nějaký divný. Tak vidíme, co se tady, jak se to tady dělo. Jak jsme postupně, pomaličku, polehoučku, ten začátek byl takový, jako vždycky, takový, kdo ví jaký.
se, jak je to nová frakce, že jo, a je to takový zvykání si na jiný styl hraní, tak to trvalo, ale nakonec se nám nějak zadařilo, rozšiřovali jsme se, dlouho jsme si tam hráli s tím zimním zubem, který nás teda drtil jako neskutečně moc. To modrý nahoře tady, to je zimní zub. Jsme ti zelení, že jo? No. Pak jsme udělali konfederaci, nebo co jsme udělali? Sjednání míru, čekej. Bestiální služebníci. Marienburg. Já si to mezerníkem to zkoušet nebudu, nebo odkliknu návrat do hlavní nabídky určitě. Ne, tak my nejsme zelení ani modří, my jsme takovýhle vyblitý, aha, my jsme nějaký šedí. Tak to jo. Tak to si myslím, že jsme zelení. A my jsme je dobili, myslím, že už si to nepamatuju. Myslím, že jsme dobili, furt jsme tady dělali nájezdy nějaký, to je silná stránka norsky. Jo, jediný takový velký ekonomický příjem, že jo? Obchodovat těžko s někým budou. Příjmy ze sídel jsou taky takový nic moc, spíš nic než moc. A že jediný způsob, jak v podstatě si zajistit velký příjem, tak jsou nájezdy. Tak to trošku popoženeme, hele. Bude krátký video tohle. Jsem nečekal, že bude závěr, jsem myslel, že budu točit ještě tak 2-3 díly a jsem to chtěl natočit najednou všechno. Ale evidentně už jsme to všechno dokončili. Takhle, jako my máme samozřejmě možnost pokračovat dál. Jo, my máme možnost pokračovat v kampani, což se mi teda nechce upřímně. A myslím, že to je zbytečný. Norsky bylo dost, až příliš dlouho. Dáme zase prostor něčemu jinému, respektive teďka si dáme prostor. Chvilku dáme prostor jiným Warhammerům, sériím. Ale hlavně přibudou zase nové série z jiných her. Staronových her, nebo starých her, nových DLC a přibudou i nějaký nové hry, takže bude aspoň místečko. I když jenom teda jedno, bych chtěl ještě jednu sérii nějakou dokončit. Uvidíme. No, tak jo, ale to je všechno. Bláho. To byl zase takový náhlej konec. Série je to dlouhá, kolik to mělo dílů? 30 dílů? To ne. A je to DLCčková kampaň v podstatě, takže... Takže je teda škoda, že ta kampaň vás jakoby nevede i do dalších zemí, že vlastně skončíte takhle po těch třech frakcích, že se nedostanete víc na jich. Jako člověk se může dostat víc na jich, ale ta hra ho tam nezavede úplně. Jo, že jakmile zničíte zimní zub říši a bretonce, což jsou frakce, které vám stojí v cestě samozřejmě při postupu a při rozšiřování, tak konec, nazdar, šlus. Jasně, můžu pokračovat, ale tam už není žádný cíl v podstatě. To je trošku škoda. Ale tím pádem bychom asi uzavřeli, si myslím, jo, mohli bychom to udělat. Uzavřeli bychom kapitolu Total War Warhammer 1. A už budeme pokračovat čistě jenom z Warhammeru 2. Ona to je sice jedna jako taková velká hra, ale je to furt rozdělený víceméně. Takže Warhammer 1 je za námi. Tyjo, kolik jsem tam nahrál, nějaký 150 hodin asi. Spousta sérií, spousta zábavy, spousta dílů, spousta sérií, let's playů a všeho možného dalšího. Tak my se uvidíme asi určitě u dalších kampaní.
za jiné frakce z Warhammeru 2. Uvidíme, jak to tam dokončíme. Nejblíže teďka konci jsou pravděpodobně Skaveni a předpokládám, co, Ještěři? Určitě, Skaveni a Ještěři, protože Skaveni a Ještěři hrajou o kovíru a to je kratší kampaň než Mortal Empire. Za Mortal Empire zhrajeme za trpaslíky a temný elfy. A to jsou trošku jako krape delší kampaně, krape hodně, to jsou fakt jako neskutečně dlouhý kampaně, takže bych to spíš viděl ve stylu tom, že si tak nějak jako asi určíme cíle. Za trpaslíky možná ani ne, protože tam je to poměrně rychlý, trpaslíci jsou jednodušší, ta kampaň je jednoduchá. Tak si asi za třeba temný elfy nebo za vlastně Tomb Kings jedu taky o kovíru. Tak za temný elfy si asi učíme nějaký, uvidíme, jak to půjde, nějaký cíl a ten jakmile splníme, něco podobného, jak bylo za zelenou košce, tak končíme, protože nemá cenu jet 120-140 dílů prostě jenom, protože ta kampaň je takhle dlouhá. Chce to taky prostřídat trošku. Jo, no dobrý, tak to jsou aspoň nějaký plány do budoucna a já už vás dál nebudu zdržovat, mějte se tak hezky, já vám moc děkuju za sledování celý díle série, trvalo to dlouho, ale dočkali jsme se konce. Úspěšného konce a já vám tak moc děkuju, díky za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.